Dobrý den, vítejte v krátkých videích o G Suite pro vzdělávání, což je úžasný nástroj pro vzdálenou výuku a spolupráci mezi žáky a učiteli ve škole. Já se jmenuji Anna, jsem ředitelkou gymnázia v Říčanech a vzdělávání skrze G Suite se věnuji od roku 2011. Společně s Grow with Google se podíváme na to, jak jednotlivé nástroje aplikace G Suite vám pomohou při vzdělávání na dálku. V tomto videu vám představím Dis Google a jak ho nejlépe využít ve vzdělávání. V prohlížeči Google Chrome se přihlaste přes zprávu uživatelů, mezi účty snadno přepínejte a z nabídky aplikace Google spusťte disk. Disk slouží jako úložiště souborů a složek, které jsou vám k dispozici, ať jste kdekoliv. Data jsou automaticky ukládána mimo vaše zařízení do cloudového úložiště prostřednictvím internetu. Velikost úložiště je neomezená, pokud používáte licenci pro školy. Na disku můžete provádět se soubory a složkami různé akce. Označte soubor nebo složku a vpravo nahoře se zobrazí nabídka akcí. Tou nejdůležitější je sdílení. Nebo všechny akce můžete vyvolat z místní nabídky pravým tlačítkem myši. Součástí disku Google je také vlastní tvorba dokumentů, tabulek, prezentací, formulářů, testů a dalších souborů. K jednotlivým složkám a souborům můžete přistupovat buď vlevo rozbalením nabídky Můj disk, nebo z hlavního okna, a také se můžete pohybovat mezi jednotlivými vnořenými složkami na tomto aktivním řádku. Vpravo nahoře je tlačítko Informace, které zobrazuje podrobnosti a aktivity označeného souboru. Hned vedle je ikonka pro zobrazení souborů a složek, buď jako mřížku, nebo jako seznam položek. Sdílené soubory poznáme podle ikonky na konci a sdílené složky jsou zvýrazněny přímo na ikonce. K čemu slouží sdílení? Sdílením získáte možnost vzájemně spolupracovat i s více osobami na jednom dokumentu. Označte soubor a vyberte ikonku Sdílet. Určete, s kým chcete soubor sdílet. Vyberte, jak může soubor příjemce používat. Napište zprávu příjemci. A zvolte odeslat. Přímo v e-mailu se tímto tlačítkem Otevřít může příjemce dostat ke sdílenému souboru nebo složce. Nebo sdílený soubor nalezne v části disku Sdíleno se mnou. Odtud si jej může přidat na svůj disk. Další důležitou akcí se soubory a složkami je vytváření odkazů na ně. Odkazy slouží k tomu, abyste se mohli ze svého textu odkazovat na své složky nebo soubory. Označte složku, zapněte sdílení odkazů a skopírujte si odkaz. Zkontrolujte nastavení sdílení. V rozšířeném nastavení můžete změnit přístup a tím pozvat další uživatele. Skopírovaný odkaz
Vložte například do textu, ve kterém shrnujete téma učiva a potřebujete se odkázat na více zdrojů, které jste dříve žákům sdíleli. A na závěr ještě pár výhodných nastavení na disku Google. Umožněte si práci také v době, kdy nejste připojeni na internet. Další výhodné nastavení je převést nahrané soubory do formátu Google. Při nahrávání nových souborů se automaticky tyto soubory převedou do formátu editoru Google, což je výhodné při následném sdílení a společných úpravách. Převedené soubory právě vidíte na disku. Soubory uložené ještě před tímto nastavením disku je zapotřebí převést ručně, pokud je chcete dále sdílet a spolupracovat na nich s ostatními. Nejprve soubor otevřete v aplikaci Dokument Google. A poté uložte jako dokument Google. Pro práci na disku Google je výhodné používat priority. Je to pracovní prostor, který vám umožní lépe uspořádat vaše soubory podle aktuálních priorit, nikoliv podle tematického rozdělení složek. Vytvořte si nový pracovní prostor a přidejte do něj soubory, které požadujete. A nyní můžete tyto soubory otevírat přímo z tohoto pracovního prostoru. Příště se společně podíváme na tipy a triky do výuky s využitím disku Google a komentářů. Věřím, že jste si oblíbili základní funkce disku Google a nyní je budete využívat nejen ve škole, ale i ve svém běžném denním životě. A pokud máte jakékoliv otázky, napište nám. Dole pod videem je odkaz na formulář a určitě se k vašim tématům vrátíme někdy příště. A můžete si také prohlédnout webové stránky Growby v Google pro školy.cz. Jsou tam veškeré informace pro vzdělávání na dálku.